Slyšte, na vědomost se dává, že naše královna Drahomíra vyhlašuje námluvy. Uchazeči o její ruku nech se dostaví na hrad Láteřín. Účastí souhlasí se zpracováním osobních údajů. Konec hlášení. Bože, jak já ty námluvy nesnáším. Děkuju ti, Kanáre, že se mě snažíš rozespívat, ale mně se chce spíš brečet. Zas tu kolem mě budou redit úlisní nápadníci, kterým jde akorát o můj majetek. Tolikrát jsem se už spálila. Jenže já už na to vládnutí sama nestačím. Nemám se o koho opřít. S kým se poradit? Teď mi to došlo, Kanáre. Ty mi nespíváš, ty se mi posmíváš. Tebe baví moje neštěstí. A já naivní ti přitom pořídila tu největší klec. Tak víš co? Já ti odemknu dvířka a ty si leď pryč. No tak leď, ty jeden zrádnej, vypelichanej ptáku. Zmiz, nebo tě nechám upéct na medu. To byla rychlost. Uletěl, jako kdyby mu hořela koudel u kloaky. Vaše veličenstvo, přicházejí první nápadníci. Nechť vstoupí. Vaše urozená královno Drahomíro, jsem princ Hanovil, neskutečně chrabrý rytíř z hradu Kastle, co mečem dokáže porazit i strom, a vás si chci vzít za manželku. To vás sice šlechtí. Proto jsem také šlechtic. Ale já opravdu nevím, proč bych si měla vzít zrovna vás. Hodíte se ke mně. Jste stejně krásná a vzrušující jako vítězná bitva. Nechám na vaši počest vypálit slavnostní salvu z děl. A co kdybyste vypálil vy? Jak si přejete, vaše urozená výbušnosti? Vypálím z brokovnice. Ne, Hanovile. Tak vypálím aspoň trávu. Vypálte pryč z mé zahrady a hned. To jsou mi způsoby, abych vám to tady nevypálil. Ven! Čak už jdu. Další. Vaše drahá vznešenosti, jsem nesmírně zámožný princ Hrabomil z hradu Cetkov a žádám vás o ruku a samozřejmě i o vše ostatní. Opravdu si myslíte, že my dva se k sobě hodíme? Rozhodně. Oba jsme bohatí a hezcí. Já loni vyhrál anketu Šlechtic roku a vaší krásu zase nevyváží ani 10 puten zlaťáku. Chcete snad říct, že jsem tak těžká? Ne, jste tak drahá. Taková drzost. Vy mě snad hodláte prodávat? No to samozřejmě ne, ale vaše portréty by na dračku šly. To ano. Hrabomile, vypadněte. Nejvíc bychom vydělali na aktech. Ven. Jistě, nucovat se nehodlám. Dobrý den, vaše urozená a přirozená Drahomíro. Jsem princ Přizděslav a ucházím se. Ucházíte? Vy máte větry. Slyšel jsi to, Hrabomile? Sypíš, Hanobile. To je nemehlo, co? Ten Přizděslav. To jo. Ještě, že my dva jsme mehla. Ucházím se o vaši ruku, porozená královno. Ale já opravdu nevím, proč bych si měla vzít zrovna vás. No, protože vás miluji. Už od té chvíle, co jsme se loni potkali na oslavě výročí dobytí božích muk. My se potkali? Ano,
Byl jsem to já, kdo vám polil šaty červeným vínem. Ano, už si vzpomínám, Vinicko. Jak se vůbec opovažujete mi potom všem ještě chodit na oči? Ale já to neudělal schválně. A vy jste byla tak roztomilá, když jste pak na mě křičela. Zmizte mi z očí, Přizdislavé. Přesně takhle jste křičela. Padejte pryč, Nicko. Jak si přejete, Veličenstvo? Vedle vás jsou i Hrabomil a Hanobil Vladařská esa. Hanobile, slyšíš? Samozřejmě, Hrabomile. Královna nás chválí. Ještě jsme ve hře. Přesně, rychle za ní. Musíme kouče lezo, dokud je žavý. Třeba se ještě chytíme. A už jsme tady zase. Hluboké pozdravení, vaše přešlechtěnosti. Vy dva a najednou, to mám radost. Vaše předražená výsosti, to jsem já pro vás ta nejlepší partie. Jako manžel vám koupím vše, na co si jen vzpomenete. Zrovna teď bych brala špunty do uší. Radši si vezměte mě, vaše vznešená výbušnosti. Jsem chrabrý, statečný a silný. Všechno pro vás vyválčím. A já vás zahrnu zlatem. Budete ho mít pokrk. Zatím mám pokrk vás dvou. A já vás ochráním. Mám pro strach naděláno, totiž uděláno. Proboha, co to bylo za skřek? Už si pro tebe letím, Drahomíro. Podívejte se, letí sem drak. Dvouhlavý drak, mio drak. Chovejme se za trůn. Pozor! Přistávám. Zatracení haramurdi! Jsem dvouhlavý drak, miodrak. Teď mluví moje levá hlava. A teď pravá hlava. To aby bylo v tom jasno. A umíme i stereo. My jsme tým. Královno Drahomíro, vylez. No tak. Vidím tě. Jsi za trůnem. Dobrý den, pane draku. Čemu vděčím za vaši vzácnou návštěvu? Doslechl jsem se, že hledáš ženicha. Já se chci zase ženit, tak to můžeme dát dohromady. Vezmeš si mě? Aha, no. A musím odpovědět hned. Samozřejmě, že ne, milá Drahomíro. Já nespěchám, jsem trpělivý a pokorný drak, který respektuje názory druhých. Měla bys ale vědět, že když mě odmítneš, tak tě sežeru. Právě jsem se rozhodla, vezmu si vás. Děkuji, Drahomíro. Jsem rád, že souhlasíš. A dobrovolně. Koukám, že za trůnem se ještě schovávají dva chody. Kdo jste, pánové? I já jsem princ Hrabomil. A já princ Hanobil, ale na nás nezáleží. My jsme tady jenom náhodou, právě odcházíme. Ano, princezna si vybrala vás. Takže my jsme tu navíc. Ať novomanželé, s Bohem. S Bohem! Nikam, svrátkové. Vždyť vy jste oba k sežrání. Děkujeme za lichotku. Kuž, Hanobile, on nám nelichotí. On nás chce sežrat. Přesně tak. Vezmu si královnu za ženu a vy budete jako hlavní chod na svadební hostině. Udělám si vás na grilu.
Vlezte si všichni do klece. A rychle. Ale já mám na sobě rytířský brnění, který nejde sundat, protože jsem v něm stloustnul. O mě si draku Miodragu vylámete zuby. Neboj se, Hanobile, dám si tě na grl i s brněním. Hezky mi v něm změkneš a já si tě pak otevřu jako konzervu. Mňam. Ale co já? Já brnění nemám. Na přímém ohni se vysuším a stvrdnu. Už tak jsem dost natvrdlý. A já mám žlučníkový a ledvinový kameny. Díky za upozornění, pánové. Dám si pozor, až budu obírat vaše kosti. A ještě vás zamknu, abyste mi z klece neutekli. Milý draku, Miodragu, moc mě těší, že jste si vybral za manželku zrovna mě, ale já si vás nezasloužím. Jsem věčně namíchnutá a nesnášenlivá. Ale to já taky, milá Drahomíro, právě proto se k sobě hodíme. Už se těším, až spolu budeme mít malá dráčátka. Ale co pak? Proč pláčeš? Pláču štěstím. To je dobře, protože jinak bych tě taky musel sežrat. Myslíte, že naše dráčátka budou mít dvě hlavy jako vy, pane draku? Samozřejmě, víc hlav, víc ví. A teď mě omluvte, musím letět domů pro grilu. Buďte tady hodní, nebo vás sežeru zaživa. Myslíš, Hanobile, že už je dost daleko? Myslím, už můžeme začít křičet. Pomoc! Kde jste kdo? Zachraňte mě! Bohatě se vám odměním! Maminko, přijď si pro mě! Slibuj, že už nikdy nebudu zlobit! Maminko, pomoc rychle! Slyšíš, Hanobile? Tvoje maminka už jde. To není moje maminka, ale Miodrak, ty blboune. Vrací se. Asi zaslechl naše volání. Teď nás ve vzteku sežere syrový. Co to tu bylo za křik? Řvání o pomoc nestrpím. Ani pláč. Musíte na mě čekat v klidu. Nechci stresované maso. Jak si přejete, Miodraku? Tvoje přání je nám rozkazem. Však to taky rozkaz byl, vysmrátkové. Odlétám, ale už odpoledne se vrátím s grilem a bude hostina. Já se vítám. Konečně je pryč. Nevím, jak ty, Hrabomile, ale já budu schválně brečet, aby si na mě ta potvora nepochutnala. Já taky. Pláče naše sabotáž. Jistě, ale já už brečím dávno. Ale proč, Drahomíro? Sežrat chce přece jenom nás. Ale mě si vezme. To je přece taky pláč. Ach jo, proč já jsem vždycky nakonec jenom pro smích? Asi proto, že jsem jenom malá, hloupá a nesmělá nicka. Aspoň, že tady v lese je krásně. To ticho, jenom zpěv ptáků a ševelední listí ve větru. Tady jsou všechny moje starosti takhle malinkatý. Klíště. Já mám na noze klíště a pír mi krev. Musím ho rychle vytočit a zmáčknout, aby nemohlo škodit dál. Ne, ne.
Prosím, ušetři mě. Nechtělo jsem ti ublížit. Nelži, klíště. Vždyť se s dobrý chladnu kladně zakouslo. Mělo jsem obrovskou žízeň. Hlady jsem neviděl. Smiluj se. Tak dobře. Pustím tě na svobodu. Ale musíš mi slíbit, že příště už budeš sát jenom šťávu z ovoce a nebo zeleniny. To jde? Něco takového jsem ještě nikdy neskusilo. Nebudeš litovat. Pochutnáš si a ještě něco uděláš pro svoje zdraví. Dobře, princi Přizdislave. Už žádné sání krve. Slibuj. Věřím tě, klíště. Jsi volné. Moment. Jak to, že znáš moje jméno? Jsem kouzelné klíště. Kouzelné klíště? Ano. Teď už to můžu prozradit. Sání krve jsem jenom předstíralo, abych prověřilo tvůj charakter. Můj charakter? Ano. Obstál jsi a tak ti můžu splnit jedno přání. Přání? Děláš si legraci? Ne. A přestaň se už tak hloupě ptát a řekni, co by si přál. Já? Opravdu já? Ano, ty a už opravdu žádné otázky. Tak dobře, dobře. Tak já bych si přál bych si, abych se hned ze všeho nerozklepal strachy, abych si nenechal všechno líbit, abych si dokázal poradit. Stop! To je hned několik přání najednou. Tak já to řeknu stručně a jasně. Nechci, aby o mě královna Drahomíra říkala, že jsem nicka. Královna Drahomíra? Ta bezcitná panovnice s nosem nahoru? Proč ti záleží zrovna na ní? Vždyť ta je nabroušená úplně na všechny. Nediv se, klíště. Poznamenala ji tragická smrt obou rodičů. Na všechno zůstala úplně sama a zahořkla. Vlastně máš pravdu. Málem bych na tu tragédii zapomnělo. Rodiče se jí utopili v kádi, když spolu přikoupili, soutěžili, kdo vydrží déle pod vodou. Drahomíře tenkrát nebylo ani 15, to člověka poznamená. Sama se musela ujmout vládnutí, aby ji obše nepřipravili chaptiví příbuzní. To ji zatvrdilo. Ale já věřím, že i tak má srdce na pravém místě, totiž na levém. Drahomíru miluji a chci si ji vzít za ženu. V tom případě je mi tvé přání rozkazem. Zakousnu se do tebe a vstříknu ti do těla magické tonikum, které se o vše postará. Zadrž! Nepřenášíš náhodou boreliozu nebo encefalitidu? Neboj! Mám osvědčení o bezinfekčnosti a vyčistěná kusadla. Dobře, klíště. Věřím ti. Zakousni se do mě. A je to. Ani to nebolelo. Teď se vrať na hrad Láteřín a ukaž Drahomíře, že nejsi žádná malá hloupá a nesmělá nicka. Provedu, milé klíště, a děkuji, s Bohem. Hodně štěstí a pevné nervy, budeš je potřebovat. Bože, co s námi jenom bude? Ty jsi toho draka neposlouchala. Řekl to jasně. Nás sežere a tebe si vezme za manželku. Poslouchala, ale já pořád věřím, že se něco stane a my budeme volní. A jak to, že mi najednou oba tykáte? Copak neznáte protokol? Jseš normální? My máme smrt na jazyku a ty řešíš protokol. Drak ti přece taky tyká. Promiňte, hoši,
To je síla zvyku. Budeme si tykat. Zdravím vás, urození. Vidím, že námluvy jsou v plném proudu. Ale ještě jsem tu já, Přizdisla. Nový a stylnější. Sklapni a radši nás odtud dostaň. Drak Miodrak nás tady zamkl. Za chvíli přiletí a ugriluje si nás. Mě si chce vzít za ženu. To já taky. A draka se nebojím. Nech si ty svý silácký řeči, Přizdislave. Až ho uvidíš, stejně si střikneš do trenek, ale to už bude pozdě. Sežene nás všechny. Klídek, ještě jsem tu já. Něco vymyslím. Hlavně dělej. Už to mám. Zničím zámek u dveří klece. Drak se k vám nedostane a vy zůstanete uvnitř v bezpečí. Přizdislave, tobě to ale pálí. Vím o tom a zachráním vás. Hanobile, půjč mi meč. A je to. Do tohohle zámku už nikdo klíč nezastrčí. Bacha, Přizdislave, drak Miodrak se vrací. Schovám se na trůn. Měkké přistáníčko. Kam se, rabe orel? To jsem rád, milé jednohubky, že jste tu na mě počkali. Gril už mám, teď je na čase vyhrávnout vás klece. Ale co to je? Klece nedá odemknout. Jsem v háji. Jo. Dělám si legraci. Tahle klec je přece bez dna. Stačí ji akorát nadzvednout. Takhle. A už vás mám. Svatba a hostina může začít. Prežina zachrání. Loupej, Přizdislav. Kdo? Nicka, Přizdislav, pane draku. Schoval se tamhle za trůn. Snězte nejdřív jeho. Je mladší a čerstvější. Rychleji vám na ohni změkne. Ano, jsem princ Přizdislav, ale mě jen tak nedostaneš, ty Miodraku. Mám meč a nebojím se ho použít. Nechci se jenom bránit, budu i útočit. Když myslíš... A máš po meči, Nicko. Ale po meči stejně nevymřu. Když si budu věřit, dokážu věci, říkal to kouzelné klíště. Kouzelné klíště? Už dlouho jsem se tak nezasmál. Tak si to užij, Miodraku, protože se smál naposled. To těžko, Přizdislave, tvůj osud je spečetěn. Nezapomeň, že mám dvě hlavy, pokud mi náhodou jednu uzízneš, i když teď už nemáš čím, tak mi zbyde ještě jedna. Zajímavá myšlenka. A kterou hlavu jsi ochoten postrádat jako první? Tu levou, protože já, pravá hlava, jsem chytřejší. Cože? Děláš si legraci? Co se divíš? Většinu nápadů mám já, pravá hlava. Ty jenom přicmrdáváš. Jenže ty tvoje nápady, milá pravá hlavo, stojí za starou bačkoru. Ještě že já, levá hlava, vždycky včas zasáhnu. Protože seš přízemní suchár, co neumí snít. Spíš realista a praktik. Vždyť beze mě bys ani neměla co jíst. Aha. A kdo umí rozkousat ty nejtvrdší porce? A kdo má nejlepší čich? Dobře, dobře, uznávám. Líp koušeš a čicháš. Máš lepší zrak a sluch.
Taky není divu, když se šetříš a všechno necháváš na mě. Co si to dovoluješ, ty dutá levá hlavo, abys věděla, tak ty máš místo bosku květákovej mozeček. Ani nechtěj vědět, co tam máš ty, pěkně to páchne. Nechci ti do toho mluvit, draku, mio draku, ale měl by ses rozhodnout, která tvoje hlava je hlavní a která rezervní, abys předešel sporům. Já jsem hlavní hlava. Ale prlájs, to já rozhoduju a ty se vezeš. Rozhoduješ, hleda o tom, kdy se podrbu, bytek je na mě. Seš nejen hlava hloupá, ale i prolhaná. To ty se svým IQ upacího koně nemůžeš posoudit. A seš taky hlava sprostá a hnusná. A ty vypatlaná, hloupá a šerezná. A ty vygumovaná, dutá a odporná. Fuj, tady máš. Jalajs. A je to. Hlavy se srazily. Vypadá to na otřes mozku. A my máme pokoj. Třeba je už miodrak po smrti. Spíš jenom bezvědomí. Teď už je to jen na tobě, Hanobile. Při Zdislave podej mu meč, ať může Miodragovi useknout obě hlavy, když je tak velký bojovník. Já? Proč já? Vždyť si říkal, že mečem dokážeš porazit i strom. Ale já musím domů. Čekaj na mě s večeří. Na mě vlastně taky. S Bohem! Zbabělci. Za to ty, Příďo, ty jsi skutečný hrdina. Děkuju ti, Drahomíro, ale musím přiznat, že to není mou zásluhou. Pomohlo mi kouzelné klíště. Vstříklo do mě magické tonikum, které mi dodalo odvahu a důvtip. Slyším dobře, princi Přizdislave, mluvíš o mně? Kouzelné klíště, kde se tu vzalo? To neřeš, princi. Jsem přece kouzelné. Zjevuji se podle potřeby. Aha, a děkuju. To tvoje magické tonikum mi opravdu pomohlo. Nikoliv, Přizdislave. Žádné magické tonikum neexistuje. Ne? A co si tady do mě vstříklo? Nic. Ani jsem se do tebe nezakouslo. Jen jsem v tobě fintou probudilo chlapa. Fintou? Ano. Myslel jsi, že tě jistí moje magické tonikum a tak ses přestal zbytečně bát. O všechno ses postaral sám a bez kouzel. Ale mě stejně muselo něco jistit. Jinak bych zase selhal. Jistila tě tvoje víra v sebe sama. Je silnější než kdejaké kouzlo. A teď už mě prosím všichni omluvte. Rozkvetly hluchavky, jdu nasávat nektar z jejich květů. Já to tušila, Příďo. Tebe chci za manžela. Vezmeš si mě? To myslíš vážně? Proboha, drak mio drak, úplně jsme na něj zapomněli. Promiňte, dobří lidé, byli byste od té dobroty a prozradili mi, kdo jsem. Nějak se mi z pravé hlavy všechno vykouřilo. Také já, levá hlava, vím úplný kulový. Vybavuji si akorát prudký náraz a zatmění. Předem děkuji za pomoc a laskavost. Myslím, že drakovi po té ráně přeskočilo a všechno zapomněl. Pokusím se ho přechytračit. Zkus to, Příďo. Já ti teda řeknu, milý draku, kdo jsi. Jsi míru milovný drak Bohumil,
vegetarián a dobroděj a chystáš se jít do světa pomáhat lidem. Děkuji ti, statný Jenochu, to jsem potřeboval vědět. A nebudu ztrácet čas a hned vyrazím. Mějte se tu hezky, kamarádi. Naschledanou. Šťastnou cestu. S Bohem. A je pryč. Skvělá práce. Přijďo, jsi nejen stateční, ale i chytrý, moudrý a spravedlivý. Budeš dobrým králem i skvělým manželem. Moment, ty si mě opravdu chceš vzít takovou nicku? Promiň, že jsem tě tak nazvala. Nechovala jsem se zrovna nejlíp k tobě, k ostatním i ke svému věrnému kanárovi. Tohle je jeho klec? Ano, vyhnala jsem ho, aby se mi nemohl posmívat. Přitom on mi jenom zpíval. Přijďo, já si tě nezasloužím. Vaše veličenstvo, váš kanár právě přilétá. Kanárku můj, ty jsi neodletěl. Omlouvám se, že jsem tě chtěla upéct na medu. Byla jsem zlá a hladová. Moc mě to mrzí. Tady máš zob, tak zob. Totiž zobej. Vidíš, i on ti věřil a počkal na nejbližším stromě. Stejně jako já věděl, že máš srdce na pravém místě, totiž na levém. Myslíš? Rozhodně, milá drahuško. Jsi dobrý člověk a já si tě vezmu rád. Děkuju ti, přijďo. Takový happy end jsem nečekala. Já ano, tak přece končí každá pohádka, i ta naše. Thank you.